Reálně u Phoenix Clash Royale tady už nebyl hrozně, ale opravdu hrozně dlouho. Čau, moje jméno je Ogi a já tě vítám u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Clash Royale. Docela to tady rozjíždím, to Royálko, jestli jste si jako všimli, tak docela to jako frčí. Takže... Jo. Máme tu další Royálko prostě. Pokud se vám dnešní video bude líbit, samozřejmě ho můžete ohodnotit lajkem, odběrem a nebo zakoupením merče, na který máte odkaz v popisku. A to bude ode mě opravdu všechno, dneska jsem ten začátek vzal hodně rychle, až jsem na sebe pyšnej a my se jdeme vrhnout na dnešní video. Uběhl další měsíc, další sezóna skončila a mě tu čeká draft čestka, kterou jsem neotvíral, fakt ani nepamatuju, možná naposledy někdy o prázdninách, ne-li před prázdninama. Takže na tuhle čestku se hrozně moc těším, samozřejmě je to jenom Challenger 1 čestka, protože jsem se dál nedostal, nehrál jsem pochopitelně a těch 4600 pohárků, co tu vidíte, to je nahraný snad jenom z toho videa, jak jsem hrál, takže tak jako tak, jdeme se to teďka otevřít, já můžu po hrozně dlouhý době doufat taky v nějakou tu legendárku, která by mohla padnout a ono, jak je tady to nový levelování, tak jsem si to samozřejmě do dnešního videa nestihl prostudovat, jak to vlastně celý funguje, takže i když padne legenda, tak ani nebudu vědět, co s tím mám pomalu dělat, ale mohla by padnout nějaká, kterou ještě nemám, protože takový tam jsou asi jedna. Magic Archer. Nevím, jestli je tam nějaká další. Každopádně jdem si tuhle tu českou otevřít. Máme tady 1250 goldů, 40 komonek, vezmeme třeba Barbary. 50 red karet. Třeba toho Mega Miniona si vezmem, protože chudák je docela pozádu proti Battleremu. A mám pocit, že to vychází na legendu, což je dost hustý. A jo, vyšlo to na legendu. Fakt, že jo. Teď se ještě musím vybrat z 10 epic karet a buď si vezmu Skarmu nebo Rage. Dám přednost Skarmě, protože Skarma je život. Rage vůbec nehraju, i přestože Skarma těm skeletům nedá tolik, když se dají na nový level, jako třeba tomu Rage, ale furt hraju Skarmu častěji než Rage, takže se to podle mě vyplatí víc. A teď ty legendárky, teď úplně nějakou muzičku jako za starých časů hezky pořádně, a tak ji můžem zase vypnout, no, protože tady máme výběr mezi Graveyardem a Lávou. Tak jako tak, láva mi nepadla už šíleně dlouho, jestli si dobře pamatuju. A reálně by teďka mohla jít na level 3, jestli se nemýlím, takovým tím starším levelováním. A teďka ji můžu dát na level 11. Absolutně nevím, co to znamená, ale je to super, protože můžu upgradeovat legendárku. To je bezvadný. Máme tady Season Results, score at Season End. Vůbec něco takového vůbec neznám, vidím to poprvé. Každopádně děkuji za info, opravdu jsem nevěděl, že jsem se na konci sezóny umístil na 4033 v pohárkách. Jo, takhle, mě to přičetlo něco do season resetu. Asi jako abych nebyl tak smutný, že se to resetovalo. Výborně, děkuji. V shopu máme special offerku, tak kolik budu do hry dávat dneska? Hahaha, kolik bych do ní asi tak dával. Wizard Emote Pack Bundle. Ne, neříkej mi, že ten Wizard bude debovat, prosím ne, ne. Bože! Výborně, tak naše emoty už i debujou, to je skvělý. Tak, co dalšího tady máme? Máme tady oferku za 500 korun. Je v ní asi Legendary token, jestli tomu dobře rozumím, 100 000 goldů, Legendary čestka a spousta emotů. To zní naprosto skvěle. Pak je tady oferka za 25 korun, 5000 goldů a 50 gemů. Kdo by si takovou malou blbost kupoval? Kdo? Pak je tady za 50 korun, můžete si koupit gold čestku, 5000 goldů a ještě token. Chápete to? A nebo 3x lightning čestku, jednou token a 3000 goldů za 130 korun. No nekup to. To je naprosto skvělá oferka prostě, to musíš mít. Ach bože, seberu tuhle silver čestku, koukrem do shopu, jestli není něco, co bych mohl koupit, jakože není, nebo mě to minimálně nezajímá. Ale mám pocit, že můžu něco upgradeovat. Vrátíme se na tenhle ten bandit deck, protože s ním hraju nějak tak pořád. Upgrademe si Goblin Gianta, nevím, kde jsem ho nazbíral, že ho můžu zase upgradeovat. Můžu upgradenout Bowlera, to je ale za 20 000, což už bych nemohl upgradeovat potom nic jiného. Tady je ale spousta dalších blbostí, které můžu upgradenout, tak teda naupgradujeme. Mimochodem, přemýšlel jsem, je stále level 13 maximální level v Royálku. Level 13, dobrý, super, jsem si ještě nehybal, pořád je level 13 maximálka. A já bych se na ten level 13 chtěl někdy dopracovat. Láva za 20 000, Mirror za 20 000, tady ten Buller byl taky za 20 000, Flying Machine taky za 20 000, 20, 50, 20, 50, 50, 50, 50, 50, 50, 150, no pojď baby. OK, 20, 150, to taky můžu ještě ty dole rekruty, fajn, a pořád mi zbylo na jeden 20 tisícový upgrade. Já bych chtěl ten barrel, na ní, ten jsem tak dlouho chtěl upgradenout a tak dlouho jsem na ní sbíral, ale já na ní nemám goldy. Co znamená, já opravdu
budu sbírat goldy na ten barel, protože já nechci upgradeovat nic jiného. Ten barel, na to čekám hrozně dlouho, strašně dlouho se na to těším a už potřebuji mít barel, ve kterém budou goblini level 12, takže OK, s tímhle si mýbat nebudu. Podíváme se, jak se hnul náš klan od minulého videa. Určitě si to pamatujete. Brečel jsem tady, že jsem v klanu s 5 lidma, s tím, že jsem v ten moment byl jediný aktivní, jakože aktivní, takže ten klan byl totálně mrtvej. Otevřel jsem ho a řekl jsem, že lidi můžou přijít. Tak se podíváme teďka. Máme tady 50 lidí. Jak nečekané, všem vám moc děkuju. A podíváme se, jak se nám vede. Máme 41 000 klan score. Což ani nevím, jestli nás někam dá do lokálu. Obávám se, že fakt ne. Ale kdybychom byli v top 200, tak by to bylo docela hustý. Nejsme. Určitě ne, nejsme. Chybí fakt kousek. Ale kdyby jo, tak bych se hodně divil, protože téměř z nuly, se dá říct, na až do top 200 během pár minut, pár dní, se dá říct, tak to by byl hodně, hodně dobrý výsledek. Ale samozřejmě, budeme to tady trošku asi čistit a budeme sbírat lepší hráče, i přestože lídr tohohle z toho samotného klanu je dost špatný, tak by tady ten klan mohl mít dobrý hráče, aby jsme byli někde v topu zase. Budu tady muset ještě víc promoutovat, budu muset rozdat nějaký hodnosti, aby tady ten klan dokázal postarat částečně i sám o sebe, třeba když tu nebudu, protože to si myslím, že je dost nutný. Něco donateme, ať se tváříme jako aktivní lídr. Napíšeme ať pozdraví do videa, to tady taky nebylo úplně šílenou dobu, já to totiž nedělal ani běžně, když jsem potom točil, tak uvidíme, jak bude reagovat klan, ve kterém je online jeden z 50, no to jsem já, jsem si teďka všiml, že já to vůbec píšu, tyhle, to jsem vůbec neměl přidávat, teď jsem reálně smutný a vidím, jak se tady tomu klanu vede. Třeba ho ještě v tomhle tom životě nazbírám, podíváme se teda na ten deck, chtěl bych si něco postavit, dneska bych chtěl ještě zahrát Grantku a chtěl bych zkusit nějaký dobrý deck. Nějaký novej deck, něco, co se prostě hraje teďka, protože jak vidíte, já tady mám deck, který je starý asi půl roku. A to už úplně není v Royalku aktuální, takže se podíváme do Royal TV a vybereme si nějaký deck, který se mi bude líbit. Ještě předtím, tady mám čestku, chvílí čestku, ok, tady silver čestku, bezvadný. Lidi, nevím, jestli si to pamatujete, nejstarší diváci tohle z toho budou vědět, předpokládám, že ti novější ne, ale... Pokud nevíte, tak já jsem byl vždycky hrozný milovník lava decku a teď jenom jsem otevřel TV Royal, první věc, která tady na mě vylezla vlevo nahoře, je Lava Hound deck. Lava Loon se to hrá, Lava Loon je kombinace, která je oblíbená už, ježiš, strašně dlouho, už od doby, co přidali lávu, tak se tohle z toho hraje. A je to neskutečně silná věc, když s ní umíte hrát. Já s toho jdem třeba do dvojky, nevím vůbec, jaký deck mám ve dvojce, ale teďka už je to celkem jedno. Mohl bych upgradenout tu lávu, co? Jej, upgradenu. Kašlat nějaký barel, kašlat to, chci hrát Lava Hound deck, tak tu lávu musím mít pořádně naupgradovanou. Jak vidíte, tak tady ten deck mám docela vylevelnej, protože jak říkám, hrával jsem ho docela dost. Jsem spokojený s těma levlama, i přestože nevím vlastně, jestli jsou teďka po tom updateu vůbec dobrý, tak jsem s těma levlama spokojený, protože jakmile nemůžu upgradovat, tak to znamená, že buď mám úplně debilní karty, anebo už mám vylevleno a jsem na tom docela dobře. Budu se přiklánět k té druhé možnosti, beru si tenhle ten deck a jdu ho zkusit ty Grand Challenge, která je tady, vstup stojí 100 gemů. Nehrál jsem to, ani nepamatuju. Nejdřív bylo asi dobrý zjistit, co můj nepřítel hraje, tak tam pošlu takhle miniony a uvidím, jak bude reagovat. Mega minion, OK. A sakra, týpek má koupený emoty, tak teď se bojím. Zase emotuje, nebo to jsou lidi, ne, to je týpek ode mě v klanu, ten má koupený emoty, OK. Ukázal dvě karty a zatím obě dvě karty můžou být kombinovatelný s lava deckem. Tak doufám, že jsme se tady nestřetli dva lava decky. I když by to asi úplně nevadilo, protože mám náskok jako svině, nebo minimálně mám dobře srazený karty, protože se chytl lávu a tak. Teď tady běhá Lumber, pojzne mi to, to mě ale vůbec nevadí. Lumber totiž nedoběhne ani k towerce. Hodil jsem balon do pojznu, to mi taky nevadí, protože vím, že on je teďka úplně šíleně bez elíku, poslal na jedvičku. Mohl jsem tam spíš hodit fireballku, to jsem udělal trochu chybu. Tak jako tak, můj balon je na towerce a vypadá to, že si dá ještě jednu ránu, což znamená, že oponentovo towerka je dole a jeho nightwitchka ani Betty se nedostali ani na moji towerku. Pokud nic neudělá, Mega Minion mu chcípne taky, což znamená, že on se mě nedotkl ani trošku, vyplácel elík a OK, udělal dost zajímavou věc teďka. Já to zkusím takhle. Trošku jsem poplet to pořadí. Já to vidím taky, OK, nejsem zvyklý tohle to dělat, ale když vidím kolektor, je nutný ho zničit, vždycky. A už vím, co hraje tenhle ten týpek. Fakt po dlouhý době jsem si vzpomněl na tenhle ten deck, úplně jsem si ho vybavil. Kombinace Lumberjacka a Babydraka mi to připomněla jasně, ještě s tím elixir kolektorem. Tady ten týpek hraje Golem deck. Sotva jsem to dořekl, Golem už se ke mně valí, takže já pošlu lávu a zkusíme ho sundat zase nějak vzduchem. Musím brát v potaz to, že týpek hraje Poison, takže moje úžasný
Minion hordy tady budou asi ještě docela dlouho k ničemu. Proto, ty vole, tak teď fakt nevím, co dělat třeba. Tady hodím teďka fireballku, ta vezme úplně všechno. Úplně všechno vzala ta lensta fireballka. Já jenom čekám, abych nemohl vyplácat, já jenom čekám, kdy on použije poison, protože já si šetřím tu svoji hordu, že jo. Tak jako tak, moje towerka jde dolů, ale mě to vůbec nevadí, protože ta jeho druhá už je téměř taky dole, kterou tam sundal, myslím si, že zase můj balon tam doletěl, nebo ty lava popy tam něco udělali. Je to fakt jedno, každopádně láva se tam dostane na tu towerku, to vím jistě, a případně mám fireballku a zeb, takže tady ten týpek jde za 20 vteřin určitě dolů a myslím si, že už s tím vůbec nic neudělá. Teďka to tady trošku splitnu tímhle s tím způsobem, ještě tady zahraju tohle, já mám pocit, že on mi to teďka úplně šíleně poisne všechno, ale poison nevidím. Jeho druhá towerka je dole, poison sice nakonec hodil, ale tady už je mu docela k ničemu, má 2 vteřiny na to, aby mě zničil a to se mu nepovede. Good game, pro mě výhra. Dokonce mi i popřál, dokonce i napsal good game, toho si fakt cením od tohohle týpka, takže jsem mu to napsal taky. První hra, první výhra, já jsem zatím velice spokojený. No jo, už se směje frajírek, tak pojď do mě, předveď co máš, zkusíme Goblin Gang. Asi jsem se neměl tak bavit, není to zase tak vtipný, jak jsem si myslel, furnejsky nesnáším, fakt ale jakože totálně. Posílám teda miniony, uvidíme jak bude reagovat na druhé straně. Ten týpek ode mě z klanu, nebo prostě z friendlistu, nebo někdo, kdo mě tak hrozně podporuje, mi tam furt posílá něco, co mě docela vyrušuje. Tohle Inferno Draka prostě musím zepnout. A teď nemám co dělat, totálně. Jako, je hezky, že se můj balon dostal, já jsem udělal takovou blbost, dostal na towerku. Ale, já mám teďka po towerce, se dá říct, skoro. Ta jeho furnejska je tak zabijácká a nevím, jestli jsem měl reagovat na toho Inferno Draka na pravý straně, ale nechal jsem ho bejt. A byla to obrovská blbost, právě jsem přišel skoro o obě towerky. Ogi, to se ti povedlo, hrát proti furnej se umíš, jak je vidět. Ach jo, zachráníme tu towerku, protože oni ještě přijít nechci. A hodíme tam teda takhle slávu. S tím, že budu kombinovat, teďka chci použít i minera a uvidíme v jakém případě ho použiju tak, aby se to co nejvíc vyplatilo. On bude rozhodně reagovat ještě Valkyrie. Já hodím semka fireballku, doufal jsem, že tam ještě něco trefím. Valkyrie jsem trefil, skutečně, což vyšlo. A Miner teďka chvilku tankoval, on byl nucený použít šípy, což se mi dost hodilo. A jelikož teďka použil šípy a doufám, že nebude mít na rotaci furnejsku, jakože si počkám, kam ji položí, tak já chci teďka udělat balon push. A to hodně rychle, já ho potřebuji nějakým způsobem rushnout, tohle z toho týpka. Můžeš položit tu furnejsku, prosím? Prosím, někam ji polož, hlavně ne do prostředka. Teďka položí furnejsku, to je mi úplně jasný. Já doufám, že jí ten balon sundá. Každopádně, já mám teďka za úkol ubránit tuhle towerku a ještě to vyhrát. On hraje ty šípy a to je asi ta nejhorší věc, no já se obávám, že towerka mi půjde dolů. Ne, towerka stále žije. Towerka stále žije, já mám stále šanci s ním něco udělat. Spear Goblini mě tady asi teďka budou ještě chvíli zachraňovat. Já tady teďka pošlu Minera, musí tankovat. Fireballnu to tady. Miner tankuje, fireballka přiletěla, zachránila to, on nemá šípy, nemá nic, jeho towerka je dole. A já tady mám teďka ještě svoji towerku, která se udržuje s úplně pár hitpointama. Takže já tady teďka udělám asi největší blbost na světě, kterou jsem mohl udělat. Balon tam ani nedoletěl, bohužel. Použil šípy, takže já tady mám úplně poslední věc, kterou můžu udělat. A to je tohle v tuhle chvíli, dámy a pánové. Jediná věc, kterou můžu udělat. A ta věc nevyšla, bohužel, protože Fire Spiritky z Fornejsky vylezly tak, jak měli, takže se mi to nepovedlo. Poslední bitvu. Teď jsem bohužel chytl týpka, co to uměl fakt zahrát a udělal jsem tam hodně chyb s tou Fornejskou a s tím, jak jsem ty trupy pouštěl k sobě na towerce. Třeba ten Inferno Drak, kdybych se ho nepustil tak moc na towerku, možná by ta celá bitva vypadala úplně jinak. Tak jo, poslal Electro Wizarda, pošlíme G-Gang na druhou stranu a uvidíme. OK, princeska. Taky zabijácká karta. Minionama se postaráme o Electro Wizarda, princeska se postará o nás. Tak teď nevím, jak reagovat. Třeba nemám absolutně nic, musím zahrát tohle z toho. Dost to bolí, musím říct, protože teďka o všechno přijdu samozřejmě. Alespoň, že si ty minioni postarali o toho ghosta, to je dost dobrý. Miner by teďka ještě mohl zabít princesku. To se mu nepovedlo, tak to udělám fireballkou, protože tady se to vyplatí. Tady to byl pozitiv elixir trade. A OK, teď na tom budeme elixírovat nějak tak podobně. Pravděpodobně budeme oba čekat. Já už bych chtěl něco udělat s tou svojí lávou taky. Už bych ji chtěl trošku povystrčit a nechat ji si zahrát. Jestli je tady ten nick, který má tenhle ten typek reálný, tak to znamená, že hraju proti 11-letýmu, možná i 10-letýmu Venisovi. To si ze mě děláš srandu. Jako jestli tohle z toho prohraju, tak jsem fakt marnej.
Tady to ještě zepnu tu Inferno Towerku, protože je dost nebezpečná. Nechal jsem projít Vičku na svoji Towerku, protože jsem si myslel, že nemůžu udělat nic hroznýho. Vůbec jsem tu stranu nesledoval. A teď jsem zjistil, že jsem přišel o svoji Towerku. Mě to ale vůbec nevadí, protože tady ten typek o ní přijde taky. Jak jsem řekl, tak si... Jak jsem řekl, tak se i stalo, jeho towerka je dole, takže jsme na tom zase vyrovnaně. Ten Magic Archer by mohl jít dolů, ten má hrozně málo HP a minioni se o ně postarají, takže udělali. A já dávám lávu na levou stranu, takhle hezky dozadu a tentokrát už tu jeho pravou Vičku, ne pravou, prostě tu Vičku na pravý straně, nepustím k sobě na towerku. Tentokrát jsem tu Vičku nepustil k sobě na towerku, ale on tady zahrál Inferno, já jsem to zepnul na poslední chvíli. G-Gank je na scéně, balon tam letí teďka, Inferno towerka se pustila do lávy, to je dobře, že se nepustila do ničeho jiného. Magic Archer je mrtvej, všechno tady nějak tak umírá, já doufám, že ten balon se tam dostane, jestli ne, tak je to v háji, jo, je to v háji. Je to docela seriózně v háji. Já ho nestihnu sundat. Jak mi sundal tu towerku, jak to stihnul, nechápu, jak to stihnul. Mám na čem pracovat. Zase jsem si dokázal, že v reálku už nejsem tak dobrý, jako tomu bejvalo. Fakt mě sere, že mě porazil 10 nebo 11 letý Venice. Znamená to, že... Já neodsuzuju lidi podle věku, OK, ale když už si někdo dobrovolně dá do Niku 2007, tak se očekává, že se v tom roce narodil. A jestli mě porazil někdo o 4 roky mladší, ne-li opět, tak se dost stydím. Tohle je z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, samozřejmě můžete dát like a přihlásit odběr. Pokud byste chtěli merch, první odkaz v popisku, můžete samozřejmě kupovat. A já se na vás těším zase příště, mějte se krásně a nazdar.